Pakliže bychom měli mluvit opravdu o rozšířeném stavu vědomí, tak bychom patrně neměli mluvit. Protože jeden z důvodů, jedna z příčin toho, proč sestupujeme z toho širokého plného vědomí, kterým disponujeme jako novorozeňata, jako děti, je právě ten jazyk. Slova. Kdy přemisťujeme pozornost z toho pole úžasu a z periferního otevření vědomí k nějakým jakoby konkrétním, jakoby detailním věcem, které jakoby existují díky těm slovům, která používáme. A já se domnívám, že to, co nás očekává, a konec konců o tom často mluvím, je změna jazyka. Včera Láďa Vitásek na besedě, kde jsem s ním byl v Rovensku pod Troskami, říkal, že by bylo dobré přestat používat tolik podstatná jména a místo nich používat citoslovce. Slovesa a přídavná jména. A co nejvíc vynechávat ta podstatná jména, protože ona to nejvíc matou. Tak na to jsem myslel, když jsem mlčel tu chviličku. Protože slova, tak jak je používáme dnes, jsou vlastně hodně odlišná od slov, která byla používána starými kulturami. Pokud o tom malinko já něco vím, to nemám nějak nastudováno, ale pokud jenom jsem se dozvěděl od lidí, kteří studují sanskrt nebo něco o hebrejštině nebo aramejštině, tak mě překvapilo, že tam ta slova vždycky znamenají víc věcí. Každé slovo znamená víc úrovní významu. Jsou to vějíře významů. Je to vlastně úplný opak naší snahy definovat pojem, definovat přesně, odlišit jedno od druhého. A oni používali jazyk, který neustále v sobě nesl dynamiku mnoha významů. To znamená, že to nestahovalo tu pozornost do toho jako jednoho nějakého významu, ale neustále otvírali jakési vějíře událostí významových, významných, významuplných, které něco pracovali s tím, čemu my říkáme mozek, s tou nějakou zvláštní záležitostí, která se jeví čím dál tím tajemnější. A potěšilo mě, že nedávno jsem se dočetl, že vědci zkoumali mozek, připustili, že neexistuje čas, zkoumali mozek jako strukturu, která vlastně nefunguje úplně v čase, tak jak si ho představujeme. Zjistili, že je 11-dimenzionální, objevili 11 dimenzí funkcí mozku. A to, co se mi na tom nejvíc líbilo, bylo, že dospěli k tomu, že mozek vždycky v nějaké situaci si vytvoří určitou strukturu, kterou potřebuje k tomu problému, k tomu řešení, a tu pak zase rozpustí. Že on tam nic nevytváří pevně, žádné podstatné jméno, žádný pojem. On prostě se nastaví tak, jak potřebuje, ke konkrétní situaci, a když konkrétní situace proběhne, no tak on zase rozpustí ten aparát, ten nástroj, a zase si staví jiný. Jako anakonda, víte, anakonda si syntetizuje žaludek, trávicí ústrojí, když se chystá jíst, protože ona nejí třeba rok, nepotřebuje jíst. Jo, jí jednou za rok, za půl roku. A mezi tím jako rozpustí žaludek, nemá ho. Ona ho nepotřebuje, tak co by tam se s ním jako párala, že jo? A v momentě, kdy potřebuje, chystá se k tomu trávení, no tak syntetizuje žaludek, vytvoří si ho a může jíst. A já se domnívám, že to jsou jakoby ty bytosti toho, řekněme, nového světa, kdy využíváme nekonečné dynamiky něčeho, čemu říkáme tělo, a o čem vlastně nic nevíme vůbec, co to je a jak to funguje, ale prostě připustíme možnost, že to tělo a ten mozek a ty aparáty, které máme, jsou schopny v daných konkrétních situacích si vytvářet způsoby, jak jako s tím nakládat, jak se s tím vypořádat, podobně jako to dělají právě malé děti, které mnohdy vstupují do situací, které vlastně neznají předem, a přesto v nich nějakým způsobem se orientují, anebo podobně jako malé děti, které si vytvoří vlastní jazykový systém
pomocí kterého se v pohodě dorozumívají. Jo, to znamená, když ten Emil náš, ten druhý nejmladší, se chce napít vody, tak řekne ah. Protože on, když pije vodu, když ji dopije, tak udělá ah. To je dobrá vodička. Takže jeho ah. Všichni vědí, že je voda. Když chce prst, tak udělá jo? A ví se, že to je, že chce cucat prs. No a Emil nedávno vytvořil větu, oni říkali, zavolejte dědu, bude oběd. A Emil tam pro sebe řekl, halo děda, ňam, ňam. A to je ono. On prostě to dítě to vytvoří, vystačí si, vy mu rozumíte. On mluví vlastně velmi srozumitelně v něčem lépe, než zavolejte dědu, protože už je hotový oběd. Halo děda, ňam, ňam je úplně lepší věta, že jo? Je vtipná, je básnická. Tak na to jsem tak myslel během toho dlouhého mlčení, že vlastně možná jde o to tvořit jako jiný způsob toho dorozumívacího aparátu, protože lidé, kteří absolvují takové ty zážitky, že tam 3 týdny se nemluví, že jo, 4 týdny se někde sejdou lidi a mlčej. Je jakoby slovo zákaz je blbé slovo, ale prostě je tam stanoveno, že se nemluví. No a ty lidi vám řeknou, po 3 dnech telepaticky už všichni jedou, jako. Prostě jdete, kouknete na někoho, víte, co potřebuje, tak mu to podáte. On zase... Jo, a není potřeba nic jako kvákat. A možná to je to, že my furt se scházíme a žvaníme, furt něco povídáme, furt jako diskutujeme pořád. A možná, že to je celá mylná cesta. Tady se diskutuje 2000 let, se furt diskutuje, no tak to už stačí možná. Možná zanotujeme nějakou píseň, zabrumíme om, jo, zachechtáme se. Protože když mi říkal ten, už to dokončím, neboj, když mi říkal ten kamarád, jak se ocitl na tom Marsu, to je výborná, to jsem tady vyprávěl, nevyprávěl? To je výborná, to vám jenom řeknu takovou, jako, ať si tady můžeme to vědomí otevřít úplně jinými směry, furt než těma kecama takovýma. Tak on byl na pobytu ve tmě a ten pobyt ve tmě ho vůbec nebavil. 2 dny, nuda. Totální nuda, říkal, nic, to je blbost, celý ztráta času, vyspím se a jdu ven. No a jak to tak bývá, když si řeknete, že jo, konec, jdu, nemá to cenu, no tak on ho, chytla ho vize a šouplo ho to na Mars. A on se ocitl na Marsu ve chvíli, kdy tam končila ta civilizace, jak tam končil ten život. Takže tam mrtvoli, povlával takový divný vítr, prach všude lítal, bylo to velmi nehostinný. A on si říkal, co tohle to je, šup, a šouplo ho to do lodě. My bychom řekli kosmická loď, on tomu říkal organismus takový, který vlastně si vytváří atmosféru, vytváří vzduch. A tam byli ty Marťani. A já říkám, jak vypadají. A on říká, úplně jako my, jenom jsou štíhlejší, trošku vyšší a nemají vlasy. A já říkám, no a co, jako, jak to vypadá, jako, co jedí? A on, všichni na práně. Všichni na práně, ale jedí pro radost. Jako jídlo je zábava. Tam prý dělal někdo nějaký kuličky takový a oni pak všichni tak jako zobli a dobrý. A pak říká, všichni telepatický, takhle, ale mluvěj pro zábavu. Chápete to? Oni mluvěj, jako když se sejdete a hrajete hudbu. Kytara, basa, pum, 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 a hrajeme. A takhle oni mluvěj. To mluvení je sranda, to je legrace. A my to máme jak v obráceně. My si myslíme, že mluvením něco jako vymyslíme, nebo že jako, řekněte nám svůj názor, prosím. Poraďte nám, jo, furt. Plně telepatický bytosti navzájem furt tlachaj a myslejí si, že tím, že, a to je ten problém, že jsme svoji pozornost odpoutali od našich skutečných schopností, přemístili jsme to do nějakého falešného vzdělávání, do nějakého úplného nesmyslu, uvěřili jsme, že nějakými slovy si něco jako řekneme a že dokonce se něco postupně učíme. Bytosti, které přicházejí s plným vědomím, s totálně otevřeným vědomím, přicházejí na planetu, naprosto s přístupem do všech prostorů a časů začnou hrát hru na to, že jsou jako blbí a musí se začít učit jako ve škole. Že jo? A poslední věta je, to souvisí s tím, co říkal ten Ruiz, když říkal, problém Adama a Evy v tom ráji byl v tom, že ten had jim říká, helejte, když tady tohle ochutnáte tohle ovoce, budete jako Bůh. No a Ruiz říká, no měli mu odpovědět, my jsme jako Bůh. My jsme Bůh. Děkujeme za nabídku. A místo toho, děkujeme, to je nápad, zkusíme to. No a to je ta chyba, to je ten hřích, to je ta rána vedle, to je to, jo, to je ten omyl.
No a to je celý. Tak to je tak, jsem chtěl říct. Teda chtěl jsem to mlčet.